Že dneska jsem se zranil, jde to vidět? Já jsem měl takový nervy na ty dveře, že to prostě domrdali, že jsem dal granáta do skříně tady, starý. Trajil jsem se, no, brutálně. Že tam dojebali, no prostě hele, oni si mysleli, že tady jsou dřevěný futra, a teda ocelový, a jsou tady dřevěný. Měli příkaz, že to jsou dveře bez klíčové dírky, kvůli že jo, izolace zvuku, a je tady klíčová dírka. A ty dveře mají obrovskou mezeru dole a nahoře, prostě je to na píču, je to úplně na píču. Je to ještě horší než ty staré dveře, co tady byly. A to jsem na ně čekal měsíc. A tak budu muset čekat další měsíc. Protože ty dveře se prostě dělají na zakázku. Takže mi to prostě domrdali a tak budu muset čekat další měsíc. Ale jediný, co, jakoby, co je dobrý, že tady je ta klika normální, že se dá jako zavřít tady. Nejsou ty dveře zbytečné, když to dáš bez nich. Nejsou, kámo, já to chci mít prostě úplně top. Já to chci mít prostě nejlepší, co to dokáže být, chápeš. A ty dveře jsou prostě jedny z největších, co propouští zvuk, když ta, no, zvuk, když to je prostě na ovno udělaný. A jak to nebyla ani chyba toho týpka, že jo, co to šel tady namontovat, víš co, on dostal prostě dveře, dostal nějaký kámo, nějaký prostě příkaz a chápeš, já prostě nemůžu flimit, jo. Kolik se na to všechno dával? Ale 4 milionů. Sousedí se nestěžovali v té době a to tady potom křičím hodně, kámo. Je o půlnoci, že jsem se nikdo nestěžoval. Tak je to tady prostě úplně to top, to prostě ta největší kvalita, co šla. Ne 4 miliony, čtvrt. Ne. Mě nedostal grasp, tak. A ne, protože Jacksovi tady jde Doran's Blade, výborně. Člověk, Jacks má 350 moon speed. Dá mu jako dobrý bomby, ale. Je mrtvej. Easy. Kamaráde, ignite na topu. Insane. Jsme, tak 50% her si dá prostě first blood. Ještě mysl kanona, nice, a wavka je taky perfekto. Pokračujeme. Absolutní dominanci, bum bum bum. On to asi teďka pušne ke mně, což s tím nic neudělám. Já bych já nemyslel kanona, to je důležitý. Ne, minioni, minioni, ne, minioni, ne! Nice. A to je Batriž Rexa, proto jsem tam šel. Pojď. What? Pojď! Kámo! Hej, co? Já bych se něco udělal, kámo, ten Rexaj. Ta Rexaj. Jako dobrý dostal jsem ten kill, já aspoň. Rexaj se ho ani dotkl by dvě, nemá ani asist. Boom. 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 Ty píčo, ten damage, kámo, to je fakt šílený. Tak, boom, 206, omg. Prý dám ještě jedno kvěčko. Ok, proto jim. Dám ještě tomu boty. Jo, on je rychlejší jak... Dobrý. Ne. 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 Mrdky skurvený. Píčo, ty milioni, hej, kámo. Viděl z toho kanona, jak jsem ho točil, kokot. To není dobře, že frýzuje. Asi jo. Já bych šukal, až bych koukal. Kluzi, já bych šukal, až bych koukal. Kluzi. Skarre, no, unlucky. To je na hovno, kámo, že ten Jack zůstal kill. Teď to bude těžký proti němu. Píči. Mrej Skarner, kámo, to prostě nemá counterplay ten jeho gang. To legit nemá counterplay. Že zase pojde na mě logicky. Já možná teďka vyjebu, ale na B2 actually. Držím Bčko. Nebyl by dead, ne? Nice. Huge. On teďka chtěl udělat to stejný, že na mě půjde Ečkem a bejtne mi Bčko, aby pak ten Skarm mu dá free gank, ale ten se nenechal nachytat. Já beru i to, že my jsme minony, víš co? Chill. I to je pro mě víra. Hehe.
Holy shit, kámo, Vladimír se fakt myslím, že Vladimír je silný. Možná to je tím, ale že jsem dost her prohrál, tak mi trochu MR hraju proti Low Elo. Hele, chlapi, sabat mi byl dobrý, kámo, ale já se to hrozně bojím udělat na Twitchi. Na YouTube to bylo chill, že prostě není to tak striktní, že s těma pravidlama. Ale tady jako 24 hodin v kuse si dávat pozor a mít strach, abych nekoukal na něco špatného. To je prostě moc risk na mě. Tak můžeš jen hrát, anebo ty se s námi zbláznil, ne? Viděl jsi někdy nějaký sabaton, kámo, kde by jenom hrál, kde by někdo jenom hrál, ty jsi totální jako šílenec, jako, ale absolutní, jako blázen. A? Jo, tak. Pryčem. A ti s tím někdo pomůže, ne? Ale s tím se nedá nějak pomoct, kámo. To prostě, chat, ještě mi prosím vás, já jsem toho už fakt zkoušel najít hodně způsobů a kdyby něco fungovalo, tak to udělám. Drutut ne, Drutut taky nehrá blázne. Dáš díle na minutu, já bych se neužíval, kámo, s týma s dílem minutovým popravdě. To je prostě na píču, víš co, kdybych já, kámo, třeba řekl nějaký vtípek a musel bych počkat na reakci minutu. Já bych to reálně zapomněl za minutu, o čem jsem mluvil. Já už teďka to zapomenu, kámo, a to máte dvě sekundy. Když se na něco zeptám. Pane bože. Když mě tak mrdá, kámo. Soukám na huge. No, tak Zenky, 50 korun. Chat, měl někdo z vás klíště na ptákovi? Já dnes ext naštěstí úspěšně vydezifinkováno a vyndáno. Zmrt mě chtěl vyhulit. WTF, klíště na ptákovi? Ještě si tam dostane, kámo. Holy. Radši běž doktorovi, kámo, tě zkontroluje. To nechceš riskovat, bro. Fujky, fujky. Měl se tam nechat, kámo. Třeba by ti vyrostlo. Je nice. A může takhle zabít, jestli tam neskočí. Basic? Nice. Že to jsem ignite, nice. Aaaa! Kurva! Tak to víš, že to jsem ignite, já jsem kokot. Díky. Nice try, chlapi, no nic, ale zkuste jste to, no. Jejda. Bariéra, loket, ultina. Kámo, ty vole, tenhle byl nějaký dobrý, ne, ty pičo. Když jsi fakt, kámo, insane damage. Bylo to hrozný, kámo, to mě fakt udělalo, to mi dalo úplně motivaci si udělat říčák. Absolutní, ale. Prostě. Prvěle. Nazdar. Já jsem si zajebal, lol. Nice. Opromiň, Jano. Oh my god, sorry. Potřebuji pomoc. Chlapi. Prosím! Prdele. Lol. Píče, dobrý damage, ale takhle rozdal ty Magore. Holy, kámo. Ježiši Maria. Prosím, co to je za moment speed, ty píčo? Ahoj, OK, ten damage. Ty píčo, ten damage, kámo. Holy shit. Mě tady mají flamey. Nechtěj ne, ty krysy. Co to nechtěj? Ale já si jdu na prase, tak co? No co je, vole? No co je, chlapi?
No co pak? Kreténi, vybrali té sračku jiný tým a dál Jin. A nejde to Barona, co děláte vy idioti? Ježiš, to jsou takový tupci. Takže já se pak poseru. Bum! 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 Kámo, Vladimír, že je slabý. Dok čem? Ten mu ukážu challengera. Co to napsal ten Skarner? Reported. Budu muset nahlásit toho hráče. 5-2, kámo, to je krása. No pojď. Ukáž 25, prosím? Ne, pojď furt tak shit. Verbal abuse. Sleduj to. 4 výhry za sebou. Oh my god.